Ježiši, jsem zase na té střeše. Jo. Vylezu. No. Tak jo, Jo, hele, hospoda. Ale ještě není otevřená. Půjdu do ní. Možná McDonald's nebude otevřený. Kouknu se, je otevřený. Dobrý den. Dobrý den. Co si dáte? Dal bych si 20 000 steaků a 20 000 brambor. Normální počet, normální. Ano, tak 62 steaků a 64 To je pořád moc, chápete, že my tady tolik toho nedáme. Ale máte. OK, tak tady máte těch 62 steaků. Ano. A co dál? A? A ještě těch 64 brambor. OK. Kolikže? 64. 64. Máte to docela Tady to zničený. máte. A ještě budete platit kartou nebo hotově? Tady to máte nějaký zničení, koukněte. To je ta voda. Počkejte. Aspoň se jdu podívat na mlíko. Ach jo. Ježíš, bezďák. Živej. A já jsem ho budil. Já ho budil, pomoc. Policajti. Nehejbej se, stůj tam. Pomoc. 3, 2, 1, teď. Ale už zalez. Musím zvolat policajty. Ne, policajti nevolej, nebo taky na tebe se zavolám. Ježiši, tady mám kost. Ne, jdi pryč. Šák. Dělej, šák. Ne, pomoc. Darujeme šišně. Zapomněl jsem zaplatit. Teď. Pane? Ano, tam nechoďte, tam je bezďák. Ej, čus, kámo, my jsme se teda neviděli. Pomoc. Ahoj. No čau. Jděte pryč z boje. Tamhle ten debil tě vykazuje co, tak jdem zabít. Pomoc. Vypadni a už se nevracej. A jde se. Tak jo, jdeme. Já jdu spát. Ježíš, ten hajzl zničil postel.